Důl, důl, důl. Ej, tam drahý kameň. Já už to mám stáhnutý, já už můžu pařit. Dejte fakt to máš stáhnutý? Jak dlouho se to... No. Ne, tak... Ne, tak 45 minut asi. Tak to je hodně rychlý. To je let blázen. Tak já si taky stáhnu, já jsem to říkal. A to nes... ještě to nebylo maximální rychlostí. Tak si stáhnu jenom zdrželo část. Kolem 5 mega. Jo, 5 mega, co máš za internet, jo, 5 mega to je paráda. Takže si YouTube můžu stáhovat 10 mega, tak jak... Aha. Ty máš to megabit? Ne, já mám 40 mega. To nevychází. Tady mám 54 megabit. To máš víc než to. Protože 54 mega znamená 6 mega za sekundu. To je maximální hranice. Jo. Takže ty by si fakt musel mít přes 50 mega prostě, značně. No, prostě ke 100 megům by to bylo. Tam záleží, jaká je ta agregace. Těch 10 mega, to jsem stahoval jako z YouTubeka, tak to bylo jenom jednou. Jinak to stahuju těch 5 mega. Nikdy i mín, teda. Z toho YouTubeka. Ale jinak, když stahuju normálně, tak si to pohybuji. Těch 7. Třeba když třeba ulož to a mám to placený, tak tam to je. Přihlašoval jsi se nějak, nebo? Když to přihlášíš, ty, když stáhneš toho klienta, nebo nainstaluješ toho klienta, co tam poslal Ladiasek, tak ono to je jakoby samotný jako klient, tak to máš třeba Steam, takže ty se tam přihlášíš už jakoby na tom klientu, a maří ty se tam stavuje ta hra. A jsou tam normální karty a už tam je hned karta Org Age, že jako kolik her máš a tak, to je nějaký herní klient. Mně stačí jenom aktivace a můžu pařit. To je to rozhodně. 30 giga to rozhodně stahovat nemohl. To musel stáhnout jenom nějakou část, protože to by se musel stáhovat mnoho násobně vyšší rychlosti. Za ten krátký čas. 11 giga to stahuje. A je to napsáno. Jo, mi to přečítalo 5 hodin. A co to je? Chvíli to jelo 5 mega a teď to jde 700 kilo. Člověk tady může dělat i videa přes ten jejich launcher. Dá se to... Koukal jsem jen. Ctrl Alt F5 nebo Alt F3.
720 tak tam máš progresiv. 720. A pak je tady ještě jedna, to si můžeš optimálně, ty si můžeš nastavit. Musíš čekat na nás. Musím se kouknout. Teď poslouchám. To má jako jsem tým zákazníka podobně. To je možný, jo? Jo, to bych teďka spát asi nešlo. Nejhezčí vždycky u těch z těch novinek, no těch nových her, to očekávání a to těšení. Ne, no, kdyby tomu člověk rozuměl. Trochu. To je škoda, no, jakože, ale stačí si trochu, a kdybych si zopátil toho, nebo bych viděl, co ty, tak část, většinu toho by asi člověk, ne, by se zvěděl. Ty angličtí na to něco jiného, tam. Ono, problém je v tom, co mám vyzkoušen, že jak člověk užívá ty aplikace, hry, programy, operační systémy a spousta toho je v angličtině, tak nakonec zjistíš, že když to máš v češtině, tak některým výrazům třeba vůbec nerozumíš. Já jsem třeba si nainstaloval Visual Studio na programování, jo, C++, a nainstaloval jsem si do toho češtinu. A najednou jsem neviděl, jak to zkompilovat. Tam prostě byly takové výrazy, které tě začaly mácat. Tak to je zajímavé na tom, to je fakt v některých věcech je člověk blíž ta angličtina než ta čeština už. Obrazy, jo. Obrazově, jo. No, jak tady říkáme, kdyby tam člověk mohl aspoň v té hře přepnout z té azbuky aspoň do té latiny, tak by to bylo mnohem snažší, no. Bylo, no. Spíš si myslím, že ne, protože spousta těch fontů je grafických fontů a to je prostě dáno to je tou grafikou, ale můžu třeba řekněme, že třeba by mohlo mohla by nastat situace, že ten klient je vlastně už tohle, co používá to Rusko, že je třeba i mírně byl univerzálně připravený i pro tu angličtinu a teoreticky to tak angličtině, ale spíš si myslím, že ne. A co se týká přepnout to do té latiny, do té latinky, tak to si myslím, že nejde, protože tam nedokážu si představit ten překlad, jak by fungoval jako toho programově, no, že každý tento písmo má jiný význam, no. Tak to vlastně se mi zdá, i když zase na druhou stranu já vím, že oni Rusové, když nemají podporu v nějakých programech, ty azbuky, tak mají normálně, naučili se používat latinu,
A já nevím, jestli to všechno sedí, jestli to odpovídá, tak jako jsme zvyklí my. Ale vím, že to že používají při komunikaci třeba. Ale spíš si myslím, že oni budou používat ty písmena tak, jak jsou jim bližší. To znamená, že třeba to derl nebo takové. Stožený a pak? Můžu pak čekat. Mladěsek prý půjde spát a podělí se s námi. Nemůžem bařit v noci. Ty jo, teď koukám na tu odezvu. Jak jsem strhnul signál. Mě třeba nikdo nenávidí tady. To dělá 50. Ten klient to dělá. Dalších 50 minut bude nenávidět. Ne, to...